Basketbalistky juniorů Kralupy zahájili herní přípravu na novou sezónu. Zvolili k tomu turnaj za účasti extraligové Slovanky Mladá Boleslav a Slovanu Litoměřice. Záběry, které sledujete, jsou z utkání Kralup s Litoměřicemi. Severočešky hráli ve žlutých dresech. Po druhé čtvrtině byl stav zápasu 25:20. Domácí tým měl mírnou výškovou převahu a herní zkušenosti z první ligy. Severočešky byli nováčkem soutěže. Svůj mírný handicap nahrazovali zvýšenou pohyblivostí jako ještěrky. Spolehlivě je dirigovala Raina Schmidt s číslem 18. U obou celků bylo vidět, že na začátku sezony nabírají formu. Občas zaskřípala rozehrávka i střelba, ale bylo vidět elán a radost ze hry. Tým Kralup posílila Korychová s číslem 10 z USK Praha a Djučuková s číslem 7 ze Slovanky. Po třetí čtvrtině byl stav zápasu nerozhodný 36-36. V závěrečné čtvrtině využili hráčky Slovanu domácích chyb při rozehrávce a doskocích. Svým herním nasazením odskočili na bodový stav 36-44. To vyburcovalo domácí hráčky ke zpřesnění hry a střelby. V závěru utkání domácí Robová s číslem 6 proměnila trestné hody a bylo to 45-46. Severočešky znervózněly a měly potíže s dodržením limitu pro střelbu. Závěr utkání byl velice dramatický. K radosti fanoušků skončil ale domácím vítězstvím 51-49. Nejúspěšnější střelkyní junioru Kralupy byla Jana Čermáková se 16. Ten zápas se pro nás vyvíjel možná až překvapivě pozitivně na to, že nám chybí 4 hráčky základního kádru, z toho jedna je Američanka, takže předpoklady toho, že se náš výkon bude postupně ještě zlepšovat, tady jsou, takže já z tohohle pohledu jsem spokojený. Naše holky si myslím, že podali velmi slušný výkon na to, že spolu hráli vlastně poprvé v životě.